opustili svou vlast, utíkali před chudobou, nemocemi a násilím v naději na nový život a nové příležitosti v Americe. Irští emigranti budují jednu z prvních amerických železnic. Ale 57 mladých mužů zemřelo v krátké době záhadnou smrtí. Během několika týdnů byli všichni mrtví a jejich těla byla pohřbena v neoznačeném hrobě. Je to díra po kulce. Co se s těmito muži stalo, zůstává už více než 180 let záhadou. A stali se takzvanou potravou pro probíhající průmyslovou revoluci. Jejich zmizení bylo pečlivě zakryto. Smrt na železnici. V neděli ve 20 hodin na CS History.